Nevím, co tu máte pořád s tou leností, nebo... Za prvý Vlaďko. Vlaďko má. Já jsem těch knížek napsala opravdu víc. A za trest dostaneš nějakou určitě potom. A koukej to nastudovat. A tu lenost totiž nikdo nečte, už nejméně 20 let. Jo. Minimálně já ji nečtu. Protože je to úplně odporný téma. A samozřejmě tady se to nikoho netýká, že jo. Takže... Dobrý, jo. Polepši se. No, tak. Já můžu být trošku drzá na Vlaďku, se známe z Jumpu ještě, s některými, tak můžu teda dovědět. Odpustíš mi to. A když ne, tak potom večer ke zpovědi, aby si neměla nějaký vězení s klíčem uvnitř potom. Tak. Bůh je milosrdný, no. To. Naštěstí. A o tom bude vlastně to povídání moje. Mně přišly téma tady, který jsem včera na to zírala trošku chvilku. Pak se Pán Bůh smiloval a dal mi nějaký obsah k tomu. Takže já jsem měla téma jdi a umyj se. Jsem říkala Safra. To je takový pokyn pro školáčky, že jo, nebo předškoláčky vždycky, jako tak jdi se umyj, no zde vypadáš jako prasátko. Nebo u naše maminka říkala jako indián na válečný stezce. A co s tím prostě, co to je za duchovní jako pokyn, nebo co s tím v tom duchovním slova smyslu? Pak jsem teda trošku se zahloubala do toho Janova evangelia 9. kapitoly, o tom, který už jste nakousli asi včera, o tom, a žasla jsem ještě víc, protože to je takovej strašně zvláštní místo, nebo strašně zvláštní zázrak Pána Ježíše, netypicky provedený. Asi, možná jste četli už jste celý ten text, nebo ne? Jo, takže víte, o co jde. Pán Ježíš tam, že jo, plivnul na zem, udělal bláto, napatlal mu to na oči a pak ho poslal se umýt, a ne, že by třeba tím prohlédl, tak by se to nějak ospravedlnilo. Poslal ho umýt se od toho bahna, pak teda on prohlédl. Říkám si, no, nemohl toho slepého uzdravit trošku elegantněji, Pán Ježíš. Bezdotykově, že jo. Hygieničtěji. Aspoň bez toho plivance a bláta. Teď to dělal, jako mockrát vidíme, že to uměl jako jinak. Nepotřeboval k tomu takovýhle. Já nemám na to úplně vysvětlení a neměla jsem po ruce nějaký komentáře, abych nastudovala, co si o tom myslí v církvi za 2000 let, proč to udělá zrovna takhle. Myslím, že stejně pokud si to myslí, tak to není jasný, že si to takhle myslel Pán Ježíš. Ale zaujal mě tam pak jiný detail, že on ho poslal umýt se v rybníku Siloé. A tam je takový detail, že to znamená poslaný s velkým P, ten Siloé. Takže tím se to tak jako zezáhadňuje ještě víc, ale je tam vlastně hezká symbolika a to v Janově evangeliu je potřeba tu symboliku trošku vnímat. Proč do rybníka poslaný? Poslaný s velkým P je vlastně Ježíš sám. On o sobě říká ten poslaný od Boha. Mesiáš vlastně. A řekla bych, když ho posílá umýt se do rybníka Siloé, tak jako kdyby ho poslal vykoupat se v rybníku božího milosrdenství. Rozumíte? V té boží lásce, kterou Kristus přinesl. To o tohle jde. A dokonce ještě můžeme o krůček dál to popotáhnout, já se k tomu pak vrátím úplně v závěru, že když dovolíme jemu, aby nám posloužil, aby nás vykoupal v tom rybníku svého milosrdenství, tak my sami se stáváme těmi poslanými taky. Máme podíl na tom jeho poslání vyprávět o tom božím milosrdenství. Takže na dvakrát je tam důležitý ten rybník Siloé. Proč to takhle Pán Ježíš zkomplikoval, aby měl důvod poslat ho k tomu rybníku. Ten rybník určitě nebyl nějak speciálně zázračný, že by to bylo takhle úplně nutný. A i kdyby tak to šlo bez toho bláta, ale on by to ten nevědomý nepochopil asi, proč tam teda má jít, když nepotřebuje umýt. Tak proto to blátíčko. To je moje laické vysvětlení. Klidně se pak zeptejte tady pánu farářů, třeba vymyslí něco chytřejšího. Ale pochybuju. Tak, ne. A teď ten obraz mytí a umývání jako vůbec. Jako, jo, to je takový zase,
Já teda budu směřovat trošku, vím, že jste tady včera naťukli už svátost smíření, jo? A malinko budu kolem toho kroužit taky, možná trošku z jiného úhlu. A nejenom svátost smíření, ale to, když my prosíme Pána o to očištění naše, když my cítíme, že ať už je to taková ta jemná špínka, že máme opravdu zacákaný přední sklo a dobře vidíme a potřebujeme, a nebo je to něco mnohem hlubšího, nebo se cítíme fakt úplně jako zabahněný, dokonce někdy i vevnitř, nejenom zvenčí. Někdo to může mít, takže on sám se cítí jako to bahno. Nejenom, že jako bahno se na něj ulpělo někde zvenčí. Takže ten obraz mytí my máme tak jako, když se jdeme umýt, tak jednak, když je to třeba před lídem, tak je to prevence, že jo, aby náhodou nějaký bacil se nám nezmontoval s tím nějakou jsme nechytli, já nevím co. Přednedávnem covid, teď třeba, co můžeme ještě chytit, žloutenku nebo něco. Tak to je taková jako trochu prevence. Někdy to není ani, že bychom viděli, že něco máme strašně špinavý ty ruce, ale já jsem měla jednoho strejdu, který byl jako biolog, vyučoval to prostě na univerzitě a říkali mi jeho děti, měli 6 dětí, jako bylo v naší rodině, že jednou jim z didaktických důvodů dal podívat se na svoje ruce pod mikroskop. Kde viděli najednou zvětšený ty breberky, které děti nevnímají, mají pocit, že jsou čistý furt, kdyby se hrabali, nevím kde. A že opravdu je tím tak vyděsil, že si začali mít z přesvědčení ty ruce. No, jo. Cože? Ano, dezinfikovat, připomínám. A to jenom protože, proč to říkám? Protože my někdy můžeme mít pocit, že co prostě já a hřích, že jo. Jednou jsem šla ke svátosti smíření, už dávno v centru, tak jako chodím občas, ale už dávno jsem šla v centru Prahy u Svatého kříže a tam seděla nějaká paní před tou zpovědnicí na lavičce, tak se jí ptám, paní, vy jdete taky, abych ji nepředběhla. Tam je stálá zpovědní služba. A ona se na mě podívala, úplně se na mě obořila. Cože? Já nejsem vdaná. Tak tam měla asi zafixovaný, že jenom daný lidi prostě vedou sexuální život, takže hřeší a měli by chodit občas ke zpovědi. Něco takového musela mít v hlavě. Jo? Nechápala jsem vůbec tu spojitost a úplně se pohoršila na mě. Jo? Bo jednu dobu se obracel jeden náš slavný zpěvák, nebudu jmenovat, ať ho tady nekompromituju. A ten vím, že měl v kategorii hříchu měl akorát nevěru a vysloveně myslím, já nevím, krádež, víc jako nevnímal vůbec, že by patřilo do tohohle oboru. Ale říkala jsem si, že v tom prostředí, kde se pohyboval, to vlastně už bylo docela velký pokrok. Že přemýšlel aspoň takhle. A říkám to proto, že my můžeme mít velice, jak bych to řekla, je tady veliká škála, jak vnímáme hřích jako u sebe a třeba u druhých. A je tady zvláštní paradox. Ku podivu, když člověk je úplně zamarasený, nebo prostě je zvyklý žít v tom bahínku, jako třeba vidíte možná v zoologické zahradě, jestli tady mají taky třeba domácí prasata pro ty ostraváky, že aby viděli ho živý, tak v Praze máme takový, tam chodíme dívat. A tak tam se válí opravdu v tom bahně celý den a je mu úplně fajn. Jo. A to je zajímavé, to by potřeboval nejvíc umýt, bychom řekli my takhle, ale ono má nejmenší potřebu. A to je ten paradox skutečně, který platí i o duchovním životě, že často nechápeme, když čteme třeba spisy nějakých svědců, v čem oni všude viděli problém, jako jo, nebo z čeho se to vlastně furt zpovídali, nebo káli před Pánem Bohem, někdy to zaznamenala třeba Terezie z Ávely, nebo svatý Augustin, ten tam ve svém vyznání vyznává hříchy ze 4 let pomalu, jako kde člověk vůbec nechápe, kde to sebral a proč to tam vidí. A ono je to tak, že když se člověk přiblíží k tomu světlu, tak najednou to světlo, jako když byste byli v nějakým přítmí, máte nějaký třeba cáknec tady sestry na bílým hábitu, ale když se rozsvítí, teprve to vidíte. A když je to přítmí, tak vůbec v pohodě. Může ho mít celý pocákaný nebo zašedlej a není to vidět, dokud tam nedopadne to světlo. A v tom je to, říkám, takový paradox, nebo je to zrádný, protože často lidi, kteří by hrozně měli potřebu přijmout tu lázeň v božím milosrdenství, tak je to ani nenapadné. Vůbec mají takový ten, a co já jsem nikoho nezabil a kradu míň než ty druhý, tak co? Jako. A zase a potom samozřejmě jsou lidi, kteří, jako říkám, vnímají, že by mohli klidně jít denně, i když vědí, že to by byla už neuróza,
A že prostě v podstatě, kdykoliv se zamyslí, tak vědí, co není úplně jako dobře. A ne protože by byli, říkám, úplně zneurotizovaní. Takový lidi taky jsou a o tom nemluvím teď. Ale že v tom světle boží lásky pořád vidějí, jak by mohli Boha milovat víc a ty druhý taky. A vnímají každý drobnej stín prostě svojí třeba pýchy a samolibosti a sebestřednosti a sebelítosti v těch kontaktů s druhýma. A říkám, to není o tom, že Pán Bůh vychovává z lidí neurotiky, abyste mi špatně nerozuměli, jo? Ale spíš jde o to, abychom toužili po té nádherné čistotě, kterou on dává a kterou dává zdarma. Aby nám to nebylo jedno, když se, říkám, ten rybník Siloé nabízí, tak abychom my vedle si neudělali tu louži prasátkový tou a říkali, my jsme ale v pohodě. Tady ať prostě, já nevím, kdo to potřebuje, možná řeholní sestry nebo faráři, když teda, ale my jsme tady v tom na to zvyklí a ten svůj smrádeček a teplíčko tady v tom, co prostě žijeme. A to je potom veliká škoda. Zůstanu ještě u toho obrazu toho umývání. My většinou se myjeme nějak pravidelně, pokud teda nám to vtloukli do hlavy od té mateřské školky vejš. A většinou se myjeme nejenom, když spadneme do bahna. To uznáváte, jako, jo, že to tady nakonec, když je takový velký sucho, tak ani není pravděpodobný, že by někdo z vás se někde přes ten den vyválil, i kdyby chtěl. A stejně máme čas od času, potřebují do sprchy nebo si třeba umýt ty ruce třeba i víckrát za den. A je to dobrý. Proto třeba církev radí aspoň jednou za den zpytovat svědomí. To je taková ta, řekněme, umytí rukou, nebo skoro bych řekla, nasvícení té naší mysli, toho srdce, co za ten den jsme nějak nashromáždili. Většinou to nejsou třeba velký zločiny, ale za ten den je hodně, říkám, takového toho prachu z cest. Prachu, který nám zamoří srdce, zamoří nám náš pohled. A no, je dobrý ho, protože jako když jedete třeba po dálnici dlouho, tak tam nalítají ty mušky různý a tohle a musíte u nějaký pumpy po nějakých větších kilometrech vzít přeci jenom ten kyblík tam s tou a opravdu to vyčistit a najednou zjistíte, safra, ono je lepší vidět, než to bylo doteďka. Tohle potřebujeme i v tom duchovním životě. Jo? A radí se třeba opravdu si zvyknout denně, večer, aspoň chviličku. Kdo se modlí breviář, tak to tam má přímo kolonku, aby nezapomněl, že chvilku se stišit a podívat se zpátky na ten den v božím světle. Co bylo dobře, co nebylo dobře. Říkám, ne proto, aby jsme se neurotizovali, abychom mohli využít tu nádhernou nabídku, že zdarma prostě Pán vyčistí to naše nejenom přední sklo, ale to naše srdce. A opravdu stačí, a to je dobrý vědět, že jakmile poprosím Pána o odpuštění, a nejlepší je udělat to hned poté, když si uvědomím, že něco bylo blbě. Hned poté. Nemusím čekat ani na ten večer, na svátost smíření o Velikonocích. Jakmile si uvědomím, že něco bylo blbě, hned to můžu vyznat. A hned můžu přijmout boží odpuštění. Jsem kdysi chodila na takové biblické skupinky z evangelikály v Praze a tam mě pomohli trošku víc pracovat s božím slovem, než bývá zvykem u katolíků. Tak vím, že jsme se tam v jedné lekci učili nazpaměť ten veršík z 1. Janova listu. Je to, myslím, 1. kapitola 9. verš. Bůh je tak dobrý a spravedlivý, že nás očišťuje od každé nepravosti. Jestliže vyznáváme své hříchy, jestliže vyznáváme svůj hřích, Bůh je tak dobrý a spravedlivý, že nás očišťuje od každé nepravosti. Takhle se to tam říká. A tam není řečeno, že musíme počkat, až potkáme toho kněze. Když jde tady o to takovej ten prach z cest, tak je fakt dobrý v ten moment. A když jde o těžký hřích, tím spíš v ten moment prosit o boží milosrdenství. Jediný detail je v tom, že s tím vážnějším proviněním, protože člověk zraňuje i tělo Kristovo, církev, tak potom máme pozvání jít opravdu za knězem a skrze toho kněze se smířit s Bohem i s církví. A navíc skrze jeho modlitbu přijmout milost uzdravení pro tu duši, která tím těžkým hříchem je velmi zraněná. Proto se nabízí svátost smíření, ale říkám, to není nutný po každém to, kdy, já nevím, řeknu trošičku nějaký příběh a nějak se tam příliš oslavím, nebo někoho zraním slovem, nebo si pomyslím nějakou zlou myšlenku o někom, kdo zrovna něco tady předvádí, nebo pustím si televizi a
řeknu sprostý slovo na komentář toho politika, nebo prostě v těchto momentech nemusím hned prozvánět kněze, že potřebuji zítra k svátosti smíření, ale v ten moment, když si to uvědomím, tak nabídnout tak opravdu volat k Božímu milosrdenství, aby v ten moment Ježíš mě očišťuje. Není to, on to opravdu nezhromažďuje. Některý lidi mají takový systém, že třeba jdou ke zpovědi a od té doby, od té zpovědi žijou jako hovnival. Víte, co to je? Takovej brouček, který si balí tu svou kuličku z trusu a z toho listí zetlelýho. On teda má proto důvod, ale my ho nemáme, ten důvod. A balíme tu kuličku prostě těch svých lehkých a těžších a horších hříchů. A vlastně někdy máme i pocit 2 dny po zpovědi, teď už to stejně nemá cenu, už jsem zase se přejedla nebo něco prostě, nebo zase už jsem někoho pomlouvala, tak teď už je to jedno, teď už se nebudu snažit a zase po té další zpovědi. A takhle si to nabalujem a pak tam to svinstvo přinesem tomu panu faráři nebo pánu Ježíši, jak to kdo pojme. A pak zase chvilku se cítíme pěkně a pak zase nabalujeme. Tohle není nutný. To je špatný systém. Jo? Jakmile zjistím, že něco utkvělo na mým srdci, co tam nepatří, co není boží, tak už to vyznat pánu Ježíši a přijmout to jeho milosrdenství v ten moment. A říkám pak s vážnějšíma věcma nebo po nějaký delší době je dobrý udělat takovou generálku a jít k té svátosti smíření, protože tam je něco navíc, co si sami nevyřídíme. A to je opravdu ten kněz tam vystupuje opravdu nejenom místo Ježíše Krista, ale jako kdyby Ježíš skrz něj vám žehná a obnovuje tu vaši duši, vaše srdce, úplně jako kdyby to bylo srdce novorozeněte, nebo toho, který je úplně čerstvě pokřtěnej. Jeden můj oblíbený světec z Ruska, starec Silván, řekl kdesi, že svátost smíření nebo zpověď, to je větší milost než vzkříšení z mrtvých. Větší milost se děje v té duši, větší zázrak než vzkříšení z mrtvých. Že při vzkříšení z mrtvých se obnoví jenom to tělo. Tady se obnovuje nesmrtelná duše člověka, je to logický. Úplně do té křestní nevinnosti. Je to něco nádherného. A když se to člověk doví, tak nechápe, proč vlastně děláme kolem toho takový štráky a chodíme obloukem kolem těch kněží, který se nabízejí a vymýšlíme, proč to nepotřebujeme. Rozumíte? Trošku někdy sami proti sobě. Teď je taková... Mně se ještě líbilo to teďko na Jumpu měl svědectví Vítě Marčík, jsme ho překvapili, když tam odehrál divadlo, že jsme mu říkali, že ještě by mohl mít svěďo při modlitbě odevzdání kostelu, tak to budete mít dneska večer. A tak on před ní mluvil právě a mluvil o svátosti smíření a svý zkušenosti z ní a zakončil to tím, hrozně se mi to líbilo, že pro něj svátost smíření nebo ta zpověď je boží obětí. On se tam jde nechat obejmout Bohem. To je hrozně krásná definice, o co tam jako jde. Jo, on si nejde nechat vynadat Pánem Bohem. Se nechat jim obejmout, přijmout. A to je ta nabídka boží. A to je dobrý mít na paměti, když začnou ty naše pocity divný z toho. Jestli to s pánem farářem nešlehne to, co mu chci říct, anebo jestli Pán Bůh už mě taky nemá plný zuby, protože já sebe mám plný zuby, to většinou je takový ten moment, co nás vzdaluje. Jo? Neprojektujte ty svoje plný zuby na Pána Boha. On je opravdu mnohem víc je schopný nás milovat, odpouštět, než my sami sobě. Tohle je hrozně důležitý vědět. Mně se líbil malý příběh, co mi říkala jedna moje známá, když je babičkou prostě už malých dětí, dneska teda už toho synka, o kterýho půjde, jsme měli na Jumpu taky 15letýho a když mu byly asi nějaký 4 roky, byl trošku těžko zvladatelný, takový malinko na hraně autismu a ta babička mě vždycky vyváděl hrozně, když se chtěla přerušit, že jo, nějaká činnost, co dělala, dělat něco jiného. A ona ho teda potřebovala vysprchovat, on tam dělal nějaký štráky kolem toho a když ho už měla pod tou sprchou tak mu říkala, no ale jestli se budeš takhle chovat, nikdo tě nebude mít rád. A on ten Lukášek se napřímil tam v tom a říkal, bude, maminka bude. A jí to úplně utkvělo, tady to je konvertitka, tady ta babička, moje kmotřenka, prostě a mi to vyprávěla právě, protože jí to nějak jako zasáhlo. Takový to jeho úplně jasný sebevědomí, že máma vždycky ho bude mít ráda. A my bychom tohle potřebovali hrozně moc mít ve vztahu s Pánem Bohem. Rozumíte?
Až nám zase bude ten červík říkat, a to dělá často ten rohatej, že nám říká, vidíš, a teďko už jako Pán Bůh tě má určitě plný zuby, protože to je potolikátý, co tu samou věc jdeš vyznat. Potolikátý. Si nemyslíš, že prostě furt bude jako... A abyste se narovnali a řekli, a ne, že bude, a má mě rád. A má mě rád úplně na 100%. Ne míň, než jsem tohleto vymastila. Ne míň. Jo. To je strašně zvláštní vlastně v evangeliu, že já nad tím jako nepřestávám žasnout, že Pán Bůh nás má každýho rád opravdu na max. Ne, že má rád ty svatý, potom ty takový, co se snaží aspoň, a potom úplně už se skoro štítí těch prasátek tam v tom jejich bahínku. Ne. On, že to říká evangelium, ne já, v listech apoštolů to je, že každý umí mít rád někoho prostě, nebo položit svůj život za někoho, kdo prostě je jeho blízký a milý člověk a tak. Ale Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšníci. Jo. To znamená, projevil tu největší možnou lásku, položil za nás život, když jsme ještě byli v tom bahínku úplně. Když jsme projevovali proti němu, anebo někdo vůbec o něj nezavadil. Tehdy. A je dobrý se o to opřít, když máme ten divný pocit ze sebe, že Pán Bůh teď už je na mě asi naštvaný, teď už mě má plný zuby a teď už o mě se určitě nezajímá, protože má tady jiný pionýry, který zvládají lepší život. Takhle to není. To je lež jako věž. Ta jeho láska je mimo naše představy. Jo. Ta jeho láska je něco jako maminka, která má jedno dítě nemocný a strašně moc energie jde k tomu nemocnému dítěti. Takhle on vidí náš hřích. On vidí ten hřích jako parazit na našem srdci, který z nás vysává život. A chce udělat maximum pro to, aby nás toho parazita zbavil, aby jsme mohli zase dejchat, aby jsme se mohli narovnat v té důstojnosti a kráse božích dětí. Proto to je tak hezký, jak to řekl Vítě Marčík, to svátost smíření je nechat se Bohem obejmout. Přivěnout na jeho srdce a jako ten Jan na tom srdci naslouchat té jeho lásce, jak to srdce bije pro mě, ne proti mě, pro mě. Tohle, když prožijeme nějak, nebo si zafixujeme, budeme se do téhle pravdy vracet, třeba pomocí toho božího slova, nějakého obrazu s tím Lukáškem, postaví se náš duchovní život na úplně nový základ. Někteří jste prožili třeba tu obnovu to boží otcovské srdce a to je něco o tom, jak mluvím. Ale prostě ten základ boží lásky, která je na max, je 100% pro mě, samozřejmě i pro ty druhý, tak to je hrozně důležitý základ pod našima nohama. Ať se děje, co se děje. To byl jeden z prvních příběhů, co vykládal papež František po svém zvolení tam když měl požehnání Anděl Páně, tak tam v té drobné promluvě říkal příběh, který pak to vyšlo i v katolickém týdeníku, moc hezký, že když ještě byl jako knězem v Argentíně, tak chtěl jednou zpovídat tam do katedrály a přišla nějaká paní a zpovídala se a on jí tak trošku jako popíchnul nebo zkoušela a říkal jí, no a co když Pán Bůh neodpustí? A ona jako ten Lukášek se narovnala a říkala, Pán Bůh vždycky odpustí. To my se unavíme prosit o odpuštění. Pán Bůh vždycky odpustí. Kdyby neodpustil, tak už tady nejsme. Jako země koule, jako lidstvo, tak už dávno by nás tady vysprejoval jako nepoužitelnou verzi člověka. Jo. Vždycky to nám ukázal na kříži, že přišel proto, aby zachránil hříšníky. A jestli máte pocit, že vy jste teda opravdu těžký kalibr, tak pro vás vlastně na prvním místě. A to můžu říct možná i jménem kněží, asi by to potvrdili ty, kdo tady jsou, že když kněz slyší pořádnou zpověď, třeba i takovou za léta nebo takovou výživnou, tak většinou si neřekne, no to je teda, ale typek, to je svinstvo, ale takový kněží mají potom opravdu chuti dát si štamprly, ne, aby se odreagovali, ale oslavit to. Já jsem, protože mají radost z toho, že jednoho jsem slyšela, že říkají tomu, jako že pořádnej kapr přišel, ale v tom smyslu, že vědí, že to je ten úlovek právě pro to moře božího milosrdenství. Rozumíte, je to ten úlovek pro Pána Boha úžasný. Jsme nedávno vydali teďko knížku Kuřák Bible, se to jmenuje. Jestli jste to nečetli, tak moc doporučuju. Kuřák Bible, si budete pamatovat. To vyhlášený zločinec z Německa, Wilhelm Bunz se jmenuje, žije ještě, teď dneska je mu 70 let a v dětství byl týraný dítě,
opravdu brutálně týraný. Jo. Maminka byla asi i psychicky nějak někde za hranou, protože ho přivezla z porodnice, byla tam ještě 4letá sestřička a řekla, že tohle dítě nechce. Ho tam pohodila a nestarala se o něj. Takže ta 4letá dívka, několik měsíců se starala o novorozeně. Samozřejmě stylem, jak asi 4letý dítě tomu rozumí, že co to dítě potřebuje. Že mu dávala k jídlu to, co mohla jíst sama, ale já nevím, dávala mu plínky z novin, protože žádný plínky maminka neposkytovala a dítě bylo samozřejmě plný boláků, opruzený, podvyživený, dehydrovaný, prostě co si můžete představit. Průjmy a to. No a pak to dítě tak řvalo, jak když ho na nože bere, takže ta maminka se naštvala, vzala ho a vyhodila ho do polí někde, ať tam prostě do příkopu. Tatínek to nevěděl, chodil domů přespat v noci a byl v práci od nevidět do vidět, nevěděl, co se doma děje. No a tam ho teda naštěstí někdo našel, protože ječel, takže ho tam našli, dali ho do nemocnice, z toho se tam lízdal několik dalších měsíců. A když si pro něj ten tatínek přišel, který pak vyhodil tuhle maminku s tou dcerkou, protože ho to hrozně jako malo. Když ho tam pro něj přišel, tak ten doktor říkal, pojďte se na něco podívat. A to dítě tam bylo v té postýlce s těma sprušlema, teď už jako nějaký, já nevím, 8měsíční nebo tak. A když každou chvilku začalo mlátit do krve tou hlavičkou od ty šprušle. Tomu se říká deprivační syndrom, hospitalizační, protože nikdo ho nikdy nevzal do náručí, nikdo ho prostě na něj nepromluvil lídně. Úplně šílený stav. No a tohle dítě, když potom táta si ho nějak vzal a ono bylo dost nezvladatelný, už měl v sobě prostě opravdu velký deficit lásky. Když se tam narodila s novou ženou tam holčička malá, tak v jejich 4 letech on ji málem utopil, protože na ní žárlil tak, že ji zachránili. A to začalo první jako, a pak různý násilí takový, že na svý kamarády v té rodině dělal různý kousky, že to s ním prostě nezvládl. Vždycky ho táta, jediná výchova byla, že ho zase zbyl do modra. No a nakonec ho dali do jednoho ústavu, do druhého ústavu, do dětského domova. Nikde s ním nevydrželi. Ty děti mu říkali krvavý Billy. Nebo krvavý Willy. Měl takový sport, že vzal nějaký jednak holkám ustřihoval copy, to by ještě šlo, ale vždycky vzal nějaký dítě takový slabší a drhnul mu hlavou vozeď, tak dokud netekla krev. Jo. To bylo jeho prostě výsledek tady té výchovy. A když mu bylo 15, tak utekl z nějakého tohohle zařízení s kamarádem, poprvé řídil auto a měl takový štěstí, smůlu, že zrovna napálili protože si spletl brzdu a plyn a v lese nabourali do policejního auta a zabili toho řidiče. Jo. Takže měl zabití už na krku. A toho ještě ani nehonili. To byla opravdu taková náhoda. No. Já to zkrátím, ať si můžete pak to přečíst v té knížce. Když ho potom zavřeli pořádně v dospělosti, tak už měl na kontě 148 zločinů. Nechal si podle nich udělat tetování ve vězení, byl na to hrdý vlastně. No a tam nosili ty kaplaně vězeňský, ty Bible, on vždycky něco provedl, tam zmlátil i ty spoluvězně a takový byl brutální jako. Takže pořád seděl na samotce a tam co dělal, tak si tam vzal vždycky tu Bibli nějak v botách propašoval trochu tabáku a ty Bible, co tam nosili ty kaplani, tak si vždycky vzal stránku, si vytrh, to je pěkný tenký papír, že jo. Když si to přečet, protože tam byla nuda, pak to rozdělil na 4 kousky, aby ekologicky, že jo, 4 cigára z toho měl a takhle se prokouřil tou Biblí až normálně k blahoslavenstvím v Novém zákoně a tam ho najednou oslovilo: vy jste světlo světa. A on se šíleně jako zarazil a říká: světlo světla, země jde temnota. Země jde jenom temnota. Co si pamatuju, tak jde země temnota. Toho strašně ho to zasáhlo. A potom pak říkal, no v dětství mi říkali, on nějakou dobu chodil s tím tatínkem někde do sboru, tam pak vykrádal peněženky vzadu, hrál svatýho Josefa ve scénce a vzadu potom tam šmejdil v šatně. No, takže měl nějaký povědomí křesťanský, tak říkal, v dětství říkali, Pane Bože, že ty můžeš někoho změnit. No tak bys mě mohl, no ale já vlastně nechci změnit. Mně to takhle vyhovuje. Jo, ty široký lokty, kde prostě on říkal, no, ale pak mu došlo, no ale i ty, co tady se tváří jako moji kamarádi v tom vězení, tak vlastně mají jenom ze mě strach. Zase ta věta, vy jste světlo světa. A on věděl, já teda rozhodně ne. A pak teda takovou výzvu hodil, no Hospodin, dobře, tak jestli chceš, tak to zkus mě změnit. A usnul. A ráno se zbudil a cítil, že něco je jinak v tém srdci. Že něco je jinak. Celý další rok neměl potřebu tam nikoho zmlátit prostě ani.
ohrožovat, ani být házet jídlo po dozorcích a prostě něco. No a postupně pak ještě cítil potřebu napsat prokurátorovi a přiznat se mu za těch 100 zločinů, který mu nedokázali. Oni mu jich dokázali jenom větší půlku. A říkal si, no to by mě mohlo ale stát do životí, ale když teďko patřím Kristu, tak bych to měl udělat. Tak napsal ten dopis, hodilo do nějaký té schránky ve vězení a pak napadlo, to je kravina teda. A šel tam s ramínkem, nějak ho lovil zase ven, ale už se mu to nepodařilo. Jo? Pak ho potkal ten vězenský kaplan a říkal mu, teda takovýho debila jsem neviděl v životě. On má měsíc před propuštěním a přizná se ke 100 zločinů, který mu nedokázali. No ale ono ku podivu mi přišel dopis, že ten prokurátor byl vlastně strašně rád, že je v něm ta změna. To byl ten soudce, ten byl u toho jeho odsouzení před těmi lety a protože tenhle zločinec byl ve věku jeho syna, tak mu to rvalo srdce. Tam při tom soudu tenkrát on tam řval na toho, ten otec žádal o trest smrti, aby obnovili kvůli němu a ten tam řval na toho tátu, že jen co ho pustí, tak si to vypije, že si ho najde kdekoliv a vlastně si přáli vzájemně smrt, to bylo jejich rozloučení, to bylo strašný. A ten soudce říká mu, to tam rvalo srdce. Takže když po letech viděl tenhle dopis, kde on říká, že našel Krista a má potřebu teda vyčistit ten svůj život i z toho, co mu nedokázali, tak úplně žasnul nad tou silou Boží milosti. A nakonec ho to nestálo ani den navíc. I při této upřímnosti. No a je to krásný, dneska už je mu 70 let, vychoval svoje děti, aniž by na ně vztáhl ruku. Vždycky jako otec měl potřebu, když měli nějaký průšvih, stát ne proti nim, ale s nima. To, co dělá Bůh vlastně. Ne proti tobě, ale je s tebou. I když právě se zamořil, nevím, do jakého bahna, do nějaký vzpoury, do nějakého vzteku. Člověk někdy je ve vlastní šťávě, že jo, kvůli něčemu, co ani neví přesně, jak vzniklo, do svý hořkosti, protože mě někdo ublížil, tak on vždycky je na tvý straně a on udělá maximum, aby tě z toho vytáhl. Se mi vybavuje ještě jiný obraz, když je jubilejní rok, takový jubileum od smrti Ježíše Krista, to se dělá tak někdy výjimečně, někdy po čtvrtstoletí, když je výročí toho roku 30 nebo 33, tak se otevře takzvaná svatá brána ve Vatikánu, v bazilice svatého Petra. A na té bráně, která je normálně jinak zavřená, tak jsou nádherný reliéfy z evangelií. A je tam jeden, který mě úplně fascinuje, jsem tam vždycky před ním stála a úplně, ani nemůžu říct rozjímala, jenom jsem na to zírala. Tam je ta ztracená ovečka, která spadla do nějaké propasti a je tam ta Ježíšova ruka, nebo ta ruka toho pastýře, která se jako taková vytrčená přes takovej útes dolů. Skoro by on spadnul do té propasti za ní, aby ji mohl vytáhnout z toho kde. Rozumíte? Je to takový jako dramatický, co ho to stálo, aby tu ovečku ztracenou vytáhl zase a přivedl si ji vlastně na srdce. Pomohl jí zpátky k životu. Tohle je to, že to je jedna taková krásná chválová píseň, právě to, jak on zanechá ty svoje stáda a jde pro tu jednu ztracenou. A tohle taky můžeme mít na paměti, protože pardon. Na odlehčení takovej malej vtip. Jedna katechetka mi říkala, jak s dětma probírali právě to místo v evangeliu, jak ten Pán Bůh je ochoten, jako se přirovnává k tomu pastýři, který nechá těch 99 ovcí a jde hledat tu jednu ztracenou. Kada jsem za to a nechá je tam bez dozoru a jde hledat tu jednu ztracenou. A nějaký asi 8letý chlapeček se přihlásil a říkal, paní katechetko, mně to ale nepřijde rozumný. To když je Pán Bůh v těch 3 osobách, nemohl nechat ty 2 osoby, ať hlídají to stádo a jedna by šla hledat tu ztracenou. Ne, dobrýko. Ale to poselství je právě o tom, že teda spíš jako jak moc stojí o to ten pastýř, aby nás vymotal z čehokoliv, kam jsme se zamotali. Aby nás vymotal z čehokoliv, kam jsme se zamotali.
Někdy je to hřích, někdy jsou to dokonce jenom naše zraněné emoce, ale pozor na to, že zraněné emoce někdy zase plodějí hřích. Když třeba někdo nás zraní, to není náš, to je bolest, kterou nám někdo způsobil, to není můj hřích. Ale když do toho zranění zapletu hořkost, nenávist, pomstychtivost, sebelítost, takový to já chudák a celý svět proti mně, a tak už se začnu nořit do něčeho, co určitě není boží. Takhle Bůh nechtěl, abych žila. I z mýho srdce, ať jsem v jakýkoliv situaci, má vycházet láska. Vy jste světlo světa, jak to tam toho kuřáka Bible oslovilo. A já se vrátím k němu. On potom je to nádherný příběh a zajímavý ještě detail k tomu našemu tématu je v tom, že když vyšel z té věznice, vlastně už když byl na takový jako jednou nějakým opušťáku krátkým, což dělají někdy před tím puštěním s nějakým dozorem, byl venku a pak zase se měl vracet a náhodou někde u té řeky, kde se procházeli, potkal někoho, komu taky způsobil, myslím, že mu vykradl vilu tomu člověku. Taky to byl křesťan. A on ho poznal, od toho soudu ho znal, ten zíral, co on tam jako dělá a měl potřebu se mu prosit za odpuštění, za to, co udělal. To taky patří k tomu umytí se. Prosit ho za odpuštění toho, co mu proved. A když ho pustili z věznice, tak šel, říkám, 148 zločinů. Jak mu Pán Bůh nahrával ty lidi, nebo věděl, kde třeba někteří jsou, tak chodil od jednoho k druhému žádat o odpuštění. A mě příběh, jak tam nakráčí k řediteli banky, kterou kdysi vyloupil. A ten tam neví kam sahat, protože ta jeho tvář byla známá, nějaký bezpečnostní tlačítko tam. A on říká, ne, dobrý, já jsem se přišel jenom omluvit, že jsem vám tady způsobil škodu a že jsem tady ohrožoval pistolí vaši sekretářku. Ten tam blekotal něco, jako že to měli pojištěný a že nic se nestalo. A tam. Ale mně se to tohle patří taky k tomu umytí. Jo? Donedávna se strašně mluvilo tady o restitucích, a myslelo se tím navrátit ty ukradené majetky třeba církvi nebo šlechticům různým a tak. A existuje pojem takovej duchovní restituce neboli náhrada škody. Náhrada škody. A k opravdovému pokání, k opravdové prosbě odpuštění patří ochota napravit škodu, kterou člověk způsobil. Když to jde. Já nevím, někdo třeba způsobil těžký chvilky svým rodičům, že měl takový dospívání, kdy prostě po nich furt řval a nespolupracoval a opravdu jim způsobil spoustu šedin. Je dobrý, když mu to po letech dojde, třeba jim napsat dopis nebo se s nima sejít a říct, já prosím o odpuštění za to, že to se mnou opravdu bylo náročný. S váma taky, ale se mnou taky. Třeba, jo. Nemělo by tam být to s váma taky, mělo by to být z mé strany. Z mé strany prosím o odpuštění, co? A oni jak s tím nadělají, co chtějí. Můžou to přijmout, můžou ne, ale je důležitý, že já ze své strany. Když vím, že jsem někde něco nakradl, to jsem jednou jezdila do jedné farnosti, kde strašně mě měl rád pan kuchař, co tam pomáhal při farnosti. A on mi pak říkal, že za totality sloužil jako kuchař v nějakém hotelu a strašně toho nakrad. To se tak... Tenkrát to bylo takový heslo, kdo nekrade, okrádá rodinu, takže všichni se snažili si z toho státního něco vzít se zpátky. A bralo se to, že to je takový jako spíš sport nebo šikovnost. No ale když potom se trošku přivobrátil, tak to začal cítit, že to není v pořádku. A on už nemohl to vrátit, ten hotel snad ani neexistoval, takže to nebylo kam to vracet. Ale snažil se potom ze svýho, že celkem jako měl dobrý důchod a tak se snažil prostě třeba, já nevím, něco navařit zadarmo třeba na tu faru, když tam byla nějaká akce, nebo někomu něco podarovat, nebo mě vždycky vybavil Bůh tam a prostě a ještě mi přidal nějaký ručník prostě, nebo něco. Ale měl potřebu prostě začít z toho jako rozdávat zase zpátky. Jo. Bo někdo si vzpomene, že se nestaral o svý dítě prostě skoro a tak prostě může. Jsou lidi, že opustí třeba svoje dítě, nemají z toho rozum, pak jim to je v dospělosti líto a můžou si vzít nějakou adopci na dálku nebo prostě pomoct někomu s dětma, kdo nezvládá nějaký samoživitelce, nevím. Prostě můžeme přemýšlet, jakým způsobem, ale je důležité uvažovat, že k tomu umývání naší duše patří ochota napravit tu škodu, aspoň jak můžu. Být. I o to prosit Ducha Svatého, ať mi ukáže. Modlit se, požehnat těm, komu člověk ublížil. Já myslím, že už to k tomu příběhu možná stačí.
Já jenom to zavřu tím, čím jsem začala. Ten nevědomý tam šel, mě byl poslaný umýt se do toho rybníka poslaný. A já jsem říkala, že to můžeme být ten poslaný s velkým P je Ježíš sám, je to jeho milosrdenství. Protože se o něm říká, že on je milosrdný s velkým M. On je jako kdyby to vtělený boží milosrdenství. Takže v tom, ať už žádáme sami o odpuštění, nebo jdeme ke svátosti smíření, který zprostředkovává ten kněz, tak je to tady ta lázeň v božím milosrdenství. Setkání s tím poslaným s velkým P. Ale je tady právě i to B, že ten, to říká krásně v jedné encyklice papež Jan Pavel II., že ten, kdo poznal boží milosrdenství, má právo i povinnost se ho dovolávat. Ten, kdo poznal boží milosrdenství, má právo i povinnost se ho dovolávat. Pro sebe, pro druhý, i pro ty, kdo třeba vůbec ho neznají, kdo si netroufají. Takže i my máme být těmi poslanými v tom smyslu, že vlastně nějakým způsobem hlásáme boží milosrdenství. Někdo víc skutkem, že někomu pomůže. Někdo přímluvnou modlitbou. Někdo tím, že vysloveně hlásá boží milosrdenství, že to někomu řekne. Že hele, Bůh mě tolik odpustil, proč si myslíš, že ty jsi beznadějný případ? To bych já mohla říkat na 100krát. Ten můj oblíbený světec, starec Silván, říkal, když sám zažil právě ve svý nějaký bídě, on když stoupil na Athos, byl Rus a stoupil na Athos, tak měl takový období, že strašně zápolil s pokušením proti čistotě a možná i s malomyslností, s takovou depresí. A měl pocit, jo, já konečně se mi splnil ten sen, že jsem tady na tom svatém místě. A teď se tu cítím jako to prasátko, to už trošku si říkám svými slovy. Jo. A já tady vůbec nepatřím. A Pán Bůh určitě na mě zanevřel. A já prostě musím odsaď vypadnout a to se nedá vůbec žít. A byl z toho opravdu na nervy. A jednou takhle po těžké práci v Mlýně jde na bohoslužby na Nešpory, do takové kapličky, co tam byla poblíž. A jemu se stalo, že v tom, a zmocnilo se jeho srdce úplný zoufalství. Z té bídy vlastní, z té neschopnosti být blízko Bohu. A najednou, jako když ožila ta ikona, ne jako když, prostě ožila, jako když Ježíš živej z ní vystoupil. Nic mu neřekl, ale říkal, mě zaplavilo taková boží láska, to jeho milosrdenství. A vždycky na to vzpomínal, že on zahlédl Ježíše tichého a pokorného. Ten, který říká v Matoušově evangelie, pojďte ke mně všichni, kdo se lopotíte a jste obtíženi. A najdete odpočinutí svým srdcím. Jste obtíženi břemeny, to je i ten hřích, je to břemeno. Nejenom, kdo je přepracovaný. Najdete odpočinutí. Jo. Učte se ode mě, jsem tichý a pokorný srdcem. On mu tohle neřekl. Nic tam neřekl ten Ježíš. Ale on to z něj úplně nasával. Jak je ten Ježíš je milosrdný, jak je Ježíš je pokorný. Který se sklání, aby mu umyl nejenom nohy, ale to srdce, aby ho objal, aby ho přivinul na svý srdce. A pro něj to bylo na celý život už tady ta zkušenost. A moc krát se k ní odvolává, on nenechal žádný knihy po sobě, jenom takové poznámky někde na okraji herbáře, který pak jeden z jeho učedníků dal dohromady jako knížku. Jmenuje se to v češtině Moudrost Silvána z Athosu. No a tam říká na víc místech třeba, kdyby tak lidi věděli, jak je Pán milosrdný, nikdo by se ho nebál. Já jsem byl jak prašivý pes ve svých hříších a Bůh přišel a nejenom, že mě očistil to srdce, nejenom ta čistírna, ale naplnil mě svým svatým duchem, takže prostě jsem ho cítil ve své duši i ve svém těle. Naplnil mě tou láskou až po okraj. Prožil něco, jako se tomu říká vylití Ducha Svatého, že úplně se vykoupal v té boží lásce, pronikla ho. Co si myslel, že je zkušenost pro svatý lidi. A on to zažil v té největší svý bídě, kdy se sám úplně nesnášel a myslel, že i Bůh na něj zanevřel. Takže tohle bylo pak jeho poselství celý život a proto to říkám, že když zakusíte třeba maličkost s Bohem, ale už máte zkušenost božího odpuštění, kterou můžete pozbudit i někoho jiného, kdo si myslí, že on prostě vůbec není v té kategorii, o kterou by se Pán Bůh zajímal. Nebo že toho tolik zmotal v tom životě, že už vůbec není cesta zpátky. Takže poslaný, možná s malým P, jsme i každý z nás. A kdyby nic jiného, tak je to veliká výzva k přímluvné modlitbě za ty, kteří právě boží milosrdenství neznají. I to může být taková ta naše restituce, nebo to, že chceme nechat v tomhle světě taky, kromě té uhlíkové stopy, něco pozitivního. Jo? Že modlíme se, aby prostě boží láska tady vítězila, aby zasahovala lidské srdce, oslovovala.
přitahovala k sobě. A prosíme tě, Pane Ježíši Kriste, ať máme odvahu udělat každý ten krůček, který potřebujeme v těchto dnech, ale i v celém svém životě. Ať se tě úplně přestaneme bát. Ať máme to sebevědomí, to vědomí tvé lásky, tu důvěru, jako měl ten Lukášek ve svou maminku. Tu nezlomnou lásku, kterou nic od něho neoddělí. Prosím tě zvlášť za ty, kdo se uzavřeli v nějakém vězení s klíčem uvnitř, ve vězení svý hořkosti, pocitu, že ty neslyšíš, že pro ně nemáš místo, že nereaguješ na modlitby. Prosím tě za ty, kdo se uzavřeli v hořkosti kvůli tomu, že jim někdo ublížil a nevědí, jak se z toho vymotat. Pozvi každýho zvlášť pozvi k té koupeli v rybníku Siloé ve tvém milosrdenství. Ať se dějou zázraky vzkříšení v našich duších. Amen. Já jsem vám ještě přinesla takový dárečky drobný, abyste měli nějakou památku, nevím, můžete si to třeba rozdat večer nebo tak, ale jenom vám řeknu, o co jde, to jsou takový malý novénky, nevím, jestli znáte Karla Akutise, to je takový 15letý světec, tak tu novénku k němu můžete si to rozdat pro účastníky i služebníky tady toho. Nevím, jestli bude i pro všechny, kdo přišli zvenčí, to asi ne, a myslím, že 80. tam mám kousku, to by mohlo být. A je tam i novena 9 dní ruku v ruce s Terezí z Lizie, ta má teďko veliký výročí a taky bych z jejího života mohla hodně říkat tomu tématu, ale není na to čas, takže tam to máte trošku v kostce. Je to takový pozvání k přímluvné modlitbě právě na základě toho, když člověk pozná Boží milosrdenství. A to třetí pár kousků tam je ještě od Žaka Filipa Hledej pokoj a zůstávají v něm ne ta knížka, ale ta novéna. 9 dní modliteb za Boží pokoj. Takže nějak si to porozdávejte, na co má kdo zrovna slinu teďko a taky se seznamte s těmi krásnými svědci, který, myslím, nám mají hodně co říct i k tomu našímu tématu a vůbec k té důvěře v Boží lásku a to, že máme od něho poslání, každý z nás. A díky moc za to pozvání, milí tady. Jsem ráda, že to tady vzkvétá, že tady nacházím i ty, který jsem teda kdysi tady namočila do toho podniku a zůstali vám věrní. Takže mě to moc těší.